V DM Drogerii je snadné nakupovat udržitelně. Díky zeleným cenovkám na první pohled poznáte, které produkty jsou šetrné k životnímu prostředí i člověku. Na etiketě naleznete i označení jako bio, bez lepku, vegan a bez laktózy. Velmi snadno se tedy zorientujete a nemusíte při nákupu zkoumat složení. Zelená cenovka značí, že daný produkt nese některý z certifikátů přispívajících k trvalé udržitelnosti. Za nákup libovolného množství těchto produktů navíc získáte dvojnásobný počet bodů na své zákaznické konto. Touto aktivitou zvýhodňující ohleduplný nákup se v DM snažíme přispět k šetrnějšímu způsobu života.